Začíná magazín Regiony, vítejte milí diváci. V prostorách nového kláštera v Napajedlích se v sobotu uskutečnil další ročník muzejní noci. Tentokrát mělo večerní putování pod titul Cesta pěti světadíly. Noční program v Napajedlích se konal v rámci festivalu muzejních nocí už po třetí a v jeho rámci bylo možné si zdarma prohlédnout všechny stálé expozice i výjimečnou výstavu fotografií Jaroslava Prokopa, Vladimír Mišík a 52 hudebníků. Pořadatelé letos chtěli potěšit hlavně malé návštěvníky, ale i jejich rodiče. Letos jsme se zaměřili na děti, protože v loňském roce jsme se zaměřovali na dospělé, takže my to máme takto rozděleno, ale my věříme, že s dětmi přijdou jejich rodiče a pro děti je tady nachystaná cesta po pěti světadílech, tedy cestujeme po všech světadílech, po Evropě, po Asii, po Americe a cestujeme i ven, i vevnitř, po všech expozicích a pro dospělé tady nachystána kavárna Café Klášter. Jelikož přálo muzejní noci počasí, mohli si děti i dospělí vyzkoušet různé dovednosti. Zahrát hry nebo se setkat s kostýmovanými průvodci, to vše na téma Cesta pěti světadíly. To téma bylo zvoleno, protože je to čas před dovolenými a každý asi plánuje cestu někam buď u nás v České republice, nebo někam za hranice, tak aby jsme trošku navodili tu letní atmosféru a blížící se prázdniny. V prostorách nového kláštera tak bylo možné zkusit si zastřílet z luku, zatančit s indickou tanečnicí nebo poskládat starou bankovku. Když se dětem podařilo všechny světadíly procestovat, čekala na ně i odměna v podobě malého dárku. Plus takové zrcátko a ještě otlak. Fenomén muzejních nocí patří ve velkých evropských metropolích už řadu let ke stálým prezentacím kulturního dědictví. A město Napajedla plánuje v oblíbených nočních programech pokračovat i v dalších letech. Obsah toho následujícího je ale zatím tajemstvím, a to i pro organizátory. Nemáme vymyšleno vůbec nic, ale možná nás dneska ještě napadne a možná někdo z návštěvníků nám nějaké téma poradí nebo řekne nám, co bychom mohli příští rok zorganizovat. Členové dětských folklorních souborů z okolí zaplnili náměstí Velké Moravy ve Starém Městě. Konala se tam totiž dětská folklor olympiáda. Absolutním vítězem letošního ročníku se stal soubor Děcka z Kunovic. Folklorní soubor Dolinečka uspořádal na náměstí Velké Moravy druhý ročník dětské folklor olympiády. A protože v minulém roce zvítězil, jeho nejstarší členové se letos ujali organizace. Na programu ale nebyly tradiční disciplíny. Jedná se o disciplíny, které jsou laděné do dětství našich dědečků a babiček. Jednou z disciplín je třeba kutálení rávku, další disciplíny přenášení vajíček nebo předávání vařeček a podobně. Do soutěžení se zapojili dětské folklorní soubory z okolí. Třeba z Kunovic, Uherského Hradiště, Osvětima nebo Vlčnova. Dneska je tady 18 dětských soutěžících, protože se jedná asi o 450 dětí, tak jsme se rozhodli soutěžní klání rozdělit do dvou kategorií, do kategorie starší, která je od 10 let a do kategorie mladší, která je do těch 10, respektive do 9 let. Do sportovního klání se zapojili i kluci z Hradišťánku, kteří se na folklor olympiádu nějak zvláštně připravovali. Byla to pro ně hlavně zábava. Na dnešní ten den jsem se v celku těšil. Moc jsem se nepřipravoval, protože myslím, že ty disciplíny jsou jen tak pro zábavu. A nevím, jestli vyhrajeme, ale myslím, že se aspoň dobře umístíme. Cílem akce nebylo ani tak zvítězit, ale navázat nová přátelství. Za celým projektem stojí Lenka Rašticová ze souboru Děcka z Buchlovic, která akci před 2 lety vymyslela. Příští klání se bude konat v Kunovicích. Letošním absolutním vítězem se totiž stal tamnější dětský folklorní soubor, který zvítězil i ve starší kategorii. Tu mladší vyhrála Děcka z Buchlovic. V Ostrožské Nové Vsi se o víkendu uskutečnila výstava bonsají, které oživily venkovní areál hasičské zbrojnice. K vidění byly okrasné dřeviny všech druhů. Hasičská zbrojnice v Ostrožské Nové Vsi nabídla výstavu bonsají. K zhlédnutí bylo více než 40 stromků, listnaté, kvetoucí, ale i jehličnaté. Jejich pěstování je velmi náročné. Okrasné dřeviny totiž vyžadují každodenní péči. Když o tom člověk hodně ví, tak si myslím, že bez problémů to zvládne. Za pár roku se to naučí, že to jakoby má jako miláčka svého domácího. Libor Kajš má s pěstováním bonsají letité zkušenosti. Věnuje se mu už od dětství. Aby se dřevinám dařilo, je důležité dodržovat základní postup.
Naučíte se ji přesazovat, správně zalívat, v zimě správně umístit na zimu a pak už to jde samo. On sám je nejvíce pyšný na borovici Thunbergovou, která je dovezená z Koreji a získala řadu ocenění. Mám to na zahradě, dovážím samozřejmě z Japonska, z Koreje a mám jich asi nějakých 150 až 200. Optimální výška bonsai je od 60 do 80 cm. Jsou ale i menší, které dosahují 20 cm. Jedná se o okrasnou dřevinu, kterou si lidé pořizují hlavně jako doplněk do zahrady nebo interiéru. Muži zpravidla upřednostňují jehličnany, oproti tomu ženám se líbí více ty kvetoucí. Výstava v hasičské zbrojnici trvala jen do neděle. Návštěvníci měli také možnost podívat se na tvarování bonsají. Oslavy dětského dne v Lužicích už mají ohlas i v okolí obce. Letos 3. června tak na místní fotbalové hřiště dorazili malí i velcí nejen z Lužic, aby se společně pobavili. Oslavy dětského dne v Lužicích už mají ohlas i v okolí. Letos 3. června tak na místní fotbalové hřiště dorazili malí i velcí nejen z obce, aby se společně pobavili. Buďme rádi za to, že ty děti máme. Člověka těší, že nejsou děti jenom místní, ale jsou i z okolní vesnic, to znamená Hodonín, Mikulčice, viděl jsem tady Čejkovice. Je to asi o něčem jiným než běžné soutěže v rámci třeba školy nebo různých kroužků. Základem jsou vždy sportovní disciplíny. Nejmenší si přičichnou nejen k základům fotbalových dovedností. Letos si díky vytištěným plachtám mohli účastníci zaházet na cíl nebo zaskákat panáka. Radost dětem udělali i místní chovatelé, kteří se pochlubili svými miláčky, hasiči nebo profesionální vojáci, kteří se svými vozidly a zbraněmi přijeli z Bučovic. Součástí akce bylo i sázení jednoho neobyčejného stromu před sportovní halou. Rodina Mívková je taková aktivní, rodiče s dětma chodí na různé akce, zúčastňují se třeba Dnes země a tam právě nám nabídli, že si vypěstovali doubek, který v podstatě je potomek toho dubu, který nám už 48 let roste v parku u Vrchnice. Takže tohoto potomka my dnes zasadíme. Sázení se za odborného dohledu ujali kluci Mívkovi, kteří ukázali, že lopata jim v ruce nepřekáží. Děkuji, že jste byli s námi, milí diváci. Těším se na vás i u dalších magazínů regionální televize TVS.